Dnešní byt vás zaujme hlavně lokalitou. Ulice Na Kopci, poblíž Kačoku, je jedna z nejžádanějších částí Karviné a já pro vás mám jeden byt ke koupi. Jedná se o středovou 2+1, která vás potěší velkou lodží na jižní stranu. Zároveň jsou praktické dva samostatné stejně velké pokoje, ale pokud toužíte po moderním otevřeném 2+KK s velkou kuchyní i koupelnou, tak v tomto bytě je tato úprava možná. V bytě byla před časem opravena koupelna, položena plovoucí podlaha, kuchyň je zde zánovní a bydlet se dá i hned. Je v družstevním vlastnictví, domě po celkové revitalizaci s výtahem a je zde možný také podnájem, takže jestli bydlet nebo pronajímat, bude záležet jen na vás. V dochozí vzdálenosti je škola i školka, pošta i obchody, restaurace i kino nebo MHD, zkrátka vše kousíček od bytu. Líbil se vám tento byt? Pokud ano, zavolejte mi a uvidíme se zde na osobní prohlídce. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás, makléřka Nelka.